Hrají se nám poslední zápasy ve skupinách, tak uděláme úpravu kurtu a pojedeme na vyřazovací část. Zbytečný pár dolů. Tak je ten hraník. Thank you.
Takže máme odehráno na zadním kurtu. Honzo Břízo a spol. Prosím, upravíme dvojku. Ten tři lidi naše. Prosím, domácí, vyhlíte na dvojku, jo. Nakropíme to. Upravíme. Tak já si potřebuju ten konec té hadičky vzít. A pak mi to půjde. Mě budí zasnat, jo. Thank you.
Jirke. Tak nám vrcholej skupiny, posledních pár míčů na prvním kurtu a máme odehrané skupiny. Připravíme kurty, můžete se občerstvit. Občerstvení je dost. Za chvilku celého pavouka uvidíte na nástěnce, vyrazovací čas. Připravíme první osmifinálové zápasy. První osmifinálové zápasy Čakum Sokolíci a Čelákovice 500 000 euro. Jsou první dva zápasy osmifinále. Pomoděli! Krop, on si kujem to krop, i ty zadky, ať se nepráší. No to za chvilku je suchý. Tak, tady máme stav 9-9. Končili nám zápasy ve skupinách a jdeme na přípravu prvního kurtu. Na druhý